Já tady jako plánuju, ale nakonec budu Kerrigan'ka. Napodobně, napodobně. Já tu plánuju, ty, a budu první mrtvej, ne? Nejlepší, že ona mě nemohla najít vůbec, kámo, já jsem měl fakt štěstí, no. Kdyby mě skenla, kámo, tak jsem mrtvej, že? On je pomalý, ten můj blbec. Je nejlepší bol, nejlepší bol, nejlepší taktika, jako vyhrát tuto hru, nechodit za synchem. Říká mi no, to jo, teda. Když jsi Kerrigan'ka, tak když chceš vyhrát, tak za tebou nesmí chodit. To je pravda. Vždycky ten konec trvá nejdýl, tyjo. Ach, jo. To načítání, ty mapy. No. Je to takový, no. Takový na hovno. Ale pěkný panelák, to se musí uznat. Jo. Sedím, že ještě stojí, vole. Jo, no. Tam je rozsekaný tam v té půlce úplně, no. Já myslím, že kdyby to bylo video, tak za 5 sekund už padá, no. Jo, no. No. Pěkný, no. To ty věš, máš doma o nějaké silnější materiály. No, to určitě. Třeba jo. Tam ten vzadu, to dole, ještě v té temnotě, ten je ještě víc rozsrčkovaný. Jo, no. Jsou úplně high. Tak já jsem jasný. Ascendant, že teda? Ascendant to byl. Jo. Je zajímavý, že nikdo nechce Kerriganu. A Kašmir Zagaru, no tak skvělý. Ha, já mám skoro elo jako ty. Tyhle, týpek se Zagaru umí, 49% výher, no tak to se máme na co těšit. Ty varon, má... Hlavně, že má nějaký 400 žádov, že mladý. Jo, no. Moje LO je takový nízký. Já jdu třetí hru. Pohoda. Ty vole, Artanisem dvě výhry ze dvou. Já mám jednu výhru ze dne. Já mám 66%. 100% loží, já jsem zatím v pohodě. Myslím, že ty máš taky 100%. A tak on má za každý také šťastě, že chytil noob Kerrigan'ku. No jo, no. Ale nebo spíš, že on dobrá Kerrigan'ka a dostal nooby proti sobě, že? To je taky smutné, no. On chce být Kerrigan'ka, jo, ten typek. Nebo už nebude s Kerrigan'ka, už má někdo vybírat tu. Jo, mají Kerrigan'ku, aha. Takhle, že obidva se taky to mají okolo, no, jeden má dvě story. To jsou ti, co mají nejvíc toho, elo. Já bych teď kon proprava dolů, vole, teď se mi to nelíbí. Musí našit 3 200. O, našetřím rychle, to je rychle. Ty šuty se spawnují jako keby náhodně, ne? Ne, není pravda. Lebo například tu, kde vchody, kde já tu boli šuty a ty už nejsou. A třeba tady u mě, kde jsem byl, tak tady ty šuty si pamatuju stejně. Já hoši, já jdu ještě jinam, jo? Když tak. Jo, jo, to je Arthas, počkej, Arthas. Jakou máte fajbu? Já se budu přemysťovat, já tudíž chci mít gatewayku ještě jinde. Já nevím, kámo, já jsem tady, nevím, jakou mám barvu. Já chci mít gatewayku na dvou místech totiž, protože... se chci pak portnout pryč. Jako, to je moje pak záchrana, ta druhá gatewayka. A nebo si budu to, jako... Já si prvěl, kámo, že on mě skenne. No ale ty to věděl, jako to je. Tu je skennul tě, ty teprve teď začali. Já jsem neviditelný, kámo, on mě skenne, ne. A tady je dobrý spot ještě. No nevadí, jen ať si mě skennuje, šulínek. Tak. Tak pojď, jdem inkam. Mám, že mi nezautočí na toho Nexuse. The future is ours. Uvidíme, jestli ta skovka je dobrá. Vole. Hej! Co je? Oni vedia za ňu, on teda zničil ty šuty všade. Kamu, všade zničil ty šuty. Kamu, dělá si prdel, on vidí neviditelné. No, on vidí. Vidí, no. Jak to, že vidí neviditelné? No, on má oko. No. No jo, ale já myslím, že musí použít scan, aby mě viděl. Ne, nemusí. Aha, tak to je dobrý, no. To je na hovno, protože kam jde ten můj blbec, tak tam jdu já, že samozřejmě. Kerrigan'ka je dole, ty vole. Arthas se hodí, chudák Arthas. To do piče, kurva, je kamu, jak nařídíte zasrané lodi, aby nikdy nestřílela. Nijak.
Je taková kráva, ty vole, já ho potřebuji jenom, aby byl neviditelný. Přestaň do prdele střílet. Kámo, já neudělám nikdy inkamy. Oni ty to vědí, no. No tak hochu hraješ proti dobrýmu soupeři. Je to piči. Sorry, ale je to tak. Jsi metvi? Ne, ale já tady kámo stavím a ona prostě mě furt rozrazuje, ta moje blbka. Kámo, je ještě jednou vystřelíš ty a mě asi prdnem. No už je tu, vole. Kde je Kerigenka? Kde je? Je. Pre, já už jsem pryč zase. Together, we are strong. Our path is clear. Change is upon us. Strength in unity. Já jsem připravený se portovat do mé záložní bejsky. Vlčku, hlavně mi tam nestaví nic střeleckýho. Neboj. A už mi zničila inkam. Já jsem tam jenom dal to, víš, já jsem tam jenom dal. Už mi zničila inkam ta čupka. Kurva. Ještě se, hej kámo, ještě, že se můžeš flashovat do kopce, to mě asi jinak jeblo. Kdyby to nešlo. Jo, oni tady celkem často, tady stále. Hej, kdo, hej, ti typci, ti malí blbci, ti, aby oni, nebo jak se jmenují, on ovládá to za gara, nebo oni běhají random? Oni, já myslím, že dokážou ovládat. Ale běhají většinou random. Hoši, budu inka, možná se to zlepší. Jo, budu inkem, já jsem ho mal a zbrán se k mu týpol dole. Jo, napodobně, taky jsem ho měl, no. A ne mi zazrušila blbka. Mě ho jen tak nezruší, vole. Já mám leteckej. NE! Kámo, tady to vypadá dobře. Tady to bude dobré na inka. Ty vole, tak teď jsem se jen tak zachránil, hoši. Už jsem byl skoro dead. Vlčku, jako vadí mi tady docela ten pylon, nemůžu odsaď pryč. Flash, ne? Kámo, já to nemůžu zničit. Já si prdel, já jsem zaseklý, já odsaď nebudu. To nejde zničit, tady není delete. Ty, já odsaď neodejdu, já jsem mrtvej. Nemáš flash? Dej na to auto, tak nejde? Na svý věci jo, ty bys si to musel zničit sám. No tak díky no, ty vole. A proč, jak jsi tam vzal? Tak aspoň to? Víkře, jak jsi tam vzal? Prosím tě, běž tam a znič to, vole. A co jsem se teleportnul? Musíš si to kurva stavět ke mně, vole! Mlč, já to stavím všude, vole. Mě sereš, zrovna je na dvojce, ty peníze mi vrátíš. No tak si to nemáš stavět ke mně! Je vole, z koho jsem chcípl. Kdo tě tam zval? Já jsem stavl. No, sakra. Víš co, jako to není prdel, já jsem vůbec, jako já pak jsem hovnu. Jo, díky, jste žádnej. Jo, ono se to nezničilo, tak to řeknu hned, ne? Ten inkam se mi nezničil, to jsem nevěděl, tak to je super. No, ale ono musíš tam znovu postavit ten pylon. Proč? Mám pocit, že on to bez té energie nefunguje. Ne, já to nemůžu upgradeovat, ale funguje to. Je? Aha. Co to bude? Ty vole, Zagara tady má svoje blitky, no a jsem v prdeli. No, ta ho má všadě už. Hej, už musím tě říct, ať běhej za mnou do prdele. No. Kámo, tento se celkem toho nebojí, ten se celkem prozrazuje. Já jdu dělat armádu. Mám docela dobrý income. Hej, můžeš si kupovat i temy? Na Zagara nebo ne? Kámo, teď jsem celkem udělal to, že ona má je ta blbka, nestřílí. Tak tam pojď se to udělal.
Kurňa, tady běhá nějak často, tady se mi to nelíbí. Musíš najít prostě nějaký spot, kde ti prostě čas, strašně čas, málo běhají. Ne. Co je? My pylon is under attack, tak to je vrytí. Potřebuji více minerálu, potřebuji více minerálu. Už mám dva stalkery a šest těch. Ty vole, zničil mi Wargatku, no tak. Hej, on už má ten spoje, on už má ten spoje úplně všade. Hele, když tak jsem tady vlevo dole, jo, kdyby ses chtěl přesunout. A už tady stavím armii. Slyšíš? Mhm. Ty se asi nebudeš přesouvat, viď? No, pokud má nenájde, tak asi ne. Ale možná si tam dojít postavit někam asi. Už se mi ta armáda pěkně množí. Jedna ta postavit někam. On jak se už potom ten týpek, jak už se rozrostem, tak on už máš celkem menší šanci, no. Se budeme nalhávat. Dan, Korikas. Čum na to uširu jak Drákule. No tak, za co dostávám plyn? Za zabíjení, že? Jo. Tak jdeš ke mně, už má tady pěknou armádičku. Jo, jdem. Tu je tady Kerigenka, do piči. No tak už tady má dá si za chvilku skončit. Já jdu doprava dole. To už tu jsem já. Já jdu rubat. Hej, on už má, pojedu toho mojho inkému tam hoje na lab. Na labo. On ty rohy celkem jako, neříkám že ne, ale on je celkem chodí, jako aby řekl pravdu. Mě to zničil. Pošli pomoc! Mě to zničil na základě toho, že tu má spojit prostě. Jo takhle. A už tam je, už tam zničila ta zaga, je? Aha, koukni se tady úplně všadě. Potřebuji se nějak odsaď dostat, ty vole. Kámo, jo, oni jsou asi rychlí ti zmeci už. Já jde jako věce z jich. No, Cyberneticor. Počkej, ty jsi že ty? Potřebuji se odsaď nějak dostat, kde je Kerigenka? Kurva! Ona je dole na, dole středě. Já už jdu zase na to stejné místo, kde jsem byl předtím. Nebo jdu doleva nahoru. Ne, tam nedojdu. Ona má ten spoj úplně všadě. Počkej, troška se zase nastěhujem tebe. Ne, no hajzlu! Nestihl jsem to, ty vole, oni mě obklíčili za rogové! Do piči, vole! Tak stává inkam. Kurva! Zastraný, přichcený Artanis, vole. Kdybych byl lítací jednotka, to je stokrát lepší. Teď jsem fakt nastranej, vole, ale fakt že jo. Ty vole. To by to asi nepovedlo, ty vole. Jdu si količkovi postavit inkam a udělat mu tam trošku ježičku. Kdyby se potřebovali prachy, stačí říct pak. Takže to je nám 50 tisíc. Tyjo, to zagázal. Ne, on mi to zničí! Ty zmrde! Ty kurva, ona jde jako jsem. Postav tu věž! Dávaj, bakl, ona jde vedle nás.
Ty pičo, vole! A jsem tu! Hoje. Nálevo hoje. Či nálevo hore, to já nejsem tady vůbec. Ale vedle to tvoje hoňka mu. Kde jsi ty? Tady? Opět je dole, ale na tom vršku je ona. Je, tam je. Okay. Tam je jak teda zničit toho typka, vidíš ho? Jo, vím. Ale do piče jezdí ke mně. No. Jít musím z toho vyždímat, kámo, co největší inkam. Já bych že se mi to oplatí postavit ten inkam. Asi nevyplatí, kámo, no už tu je. kurva! Pozri se na ten spojet. Já vám za chvíli budu posílat prachy, tak se uklidněte. A hlavně se sníperte. Já potřebuju heal jako. No to tu asi nikdo nemá. To já jsem potřeboval taky, vole, než je zablokovali zasraný zerglingové, skurvený. Kdybych já zůstal na to zasraný místě. Ty vole. Ty vole, tady Zagara je strašně dobrá, kámo. Ty vole, ta ten creep má všude už. Kažka hovoj. Mám docela velký inka, mám 8, 16 plus 4. 20. Že by se tak tebe nastahoval? 25 inka za sekundu. Já se zkusím tebe nastahovat. Jo, já jsem SCVčko a je tady Flumen ještě, jo. Tak pozor na to. Ale posílám ti, za kolik toho vybuduješ za 5 kilo? Komu? To já ti nemůžu posílat, jo. No, musíš dát tebe pomlčka send a číslo hojača. A pomlčka send a jako... A prostě pozrieš se do toho zaznamu hojačů, napríklad pozrieš si, že ktorý jsou, napríklad já jsem 5. A napíšeš tam koľko, že koľko jsi poslal. Čtvrtej u mě. No, tak čtvrtý. Taky se vám to tak laguje. Já si poslal Vitasovi. Aha, pátý, no. A Arthas je co, vole? Arthas je kde? Arthas je mrtvý. Aha. Takže Arthas jako děkujem, no. A tak je. Už taky se nám to laguje, nebo to se laguje mě? Jožka. A co teda postavíš tak za 5 kilo? No celkom jako, ale mám pocit, že ty pošleš po polovicu z toho. Určitě jo. Nepošleš jako že půl, ale polku iba. Tak to. Koľko si posílal na prvýkrát? 500, myslím, že. Tak nevím. Uvidíme. Já to teď zkusím, takže jsem pomočka 5. Oši, ale tato Kerrigan-ka to trošku vyzumitá, má trošku velká HPčka, no. Hele, poslal jsem ti, jo, polovičku jsem ti poslal. Jo, kurva. Kde má oranžový tu base, kutě? Ona ma skenuje priamo. Ten typek bude si být nasraný, že jsem to sral. On prostě vidí, kam idem. Neblokuj mě. Ne? Já jsem dead. To je debil, kámo, kolik tady dává těch inkámů, když on bude rád, kámo, když postaví jeden. Já bych se mi dělal to, co se dělal o tebe, že skenoval přesně, kam jsem išel. Kdo je dead? Ty jsi dead? Ano. Ty vole. Tak já budu posílat, co může dělat ten Ascendant, já pošlu Infernalovi. Infernal je kolikátej? Infernal, počkej. Už neposíláš mě, ty jsi hnusnej teda. Počkej, kolik a... Osmi. Díláš? A vlček je tretí. A máš nějaký armádu, vytváříš už? Když budu, no. Právě proto potřebuji peníze. Tak vlčku, já ti posílám teda. Ty jsi druhej. No. Tady máš litra. Kámo, když pošleš? Prej nemůžu posílat sobě. To je on. Litre, co za to uděláš?
za litra udělám kámo upgrade na damage a udělám vojsko nějaký. No tak upgrade na damage neudělám, dobře, to se zahál celkem. Dobře, upgrade stojí 5 kilo jeden. Takže asi tyvo, tak. Ale udělal jsi nějaký zmrdy. A my jsou dost silný. Jsou silní, 60 damage jeden. Já už teďka jednu stavím, mi stačí 3 inkámy za 16, to bohatě stačí. No ale udělej si víc výroben, ať to mastíš jak divej. No jo, ale kámo, to se začátku musím plně začít trošku, aby si nevšiml, že tu jsme. Tak. Ještě, že kámo nemají vizi, já už je můžu poslat dopředu. Tak, uděláme ještě jednu. Co je, protože tady nemůžu stavět. Už je to Zagara. Ty vole, je tu Zagara u mýho inkamu. Kterého? Jo, tak já se stěhujem. To není tady u nás, že ne? Jo, vedla. To co vedla? Musím se kamaráde přestěhovat. Vlček, cloak, this internet, cože? Jakože máš zamaskovat nějaký vstup, ale nevím to i. Jak ho mám zamaskovat, vole? Ale tím tvojím cloudom. Kde? No prostě buzím, chodíš na neviditelnost. Já. Ty vole, mi to kámo bloknul, ten koko dělá si prdel. Asi mám maličko poinkame. To je debil kámo, on mě bloknul. Já potřebuji projít. Nebo tak se pojetni. A jak jsem bloknul kámo, jak jsem portnul kámo těma mýma typkama. Ty, kde máš tu svou armádu? No, víš kde ju mám, on mi ju tady bloknul. Tak znič ten kámen, čo tam, jo. No už ne kámo, teďka jdu jinam. Jdi bojovat, vole. Střílej ze zhora. Jdu. Sestřílej to ze zhora, ty vole, čemu je tam máš? Tak utočím. Ale, no. Jo, Brutalis. Ty vole. No, to je asi koně už. Jako už žiju iba dvaja asi. No, to je já. To je pičí, kámo, to se nedá. Aha! Takže ona má vizi i Zagara, no jasně! Kámo, když mi připadá ta Zagara silnější, vole, než on, vole. Akorát, že ona se nemůže pohybovat mimo toho spadu. Ty vole, kdo je teda ještě živej? Asi nikdo už ne. No, ještě, je, ka... ještě je Infernal a Karen nevím. Akorát, že ona má ten důz úplně všude, že? Takže tady žičí kámo. Je dobré, no, ona našla kámo a pak se teleportla. Vedle ona to pusí celkem jako... dává. Aha, to je od Zagary, aha, tak to. Já jsem na tom byl dobré. Já pošlu Infernálu i 2 litry. Včera jen oranžovej. Je našel jsem město, kam ty zajugrově nechodě. Kámo, pořád na ten šutr počí, jak se tam budu. Já mám toho svýho pochcanýho obzíra, ty vole. Tady je. Já bych mu poslal 2 litry, ty vole, ale pak bych se zase nemohl vybudovat inkam. Našel jsem, už to vím, jako to vybudovat, musíš najít také město, kde to zjevíkova nechodí. Jo no. Však jo. Já takový místo jedno znám, jenomže já, když chci udělat velkou armádu, tak nemůžu být na takovém trapném místě. No to si postavíš prostě iba inkam, no. No. A když si pak se přesunou, tak víš, co se mnou stane? Tě někde potká pár zerglingů a zabije mě, vole. Tak jasně, pojďte mám toho mojho clouda, to teda mal jsem, no. No, měl jsi, vole. Ale vůbec mi si nepomohl. Pomohl, viacmenej, pokud mám jednáš také jedinka. Když jsi tam nebyl, když jsem potřeboval, abys tam byl. Tak já teď jsi byl na opačné straně mapy. Tyhle, to už nemá smysl, vole. Já už ani nevím, kde to mám postavit, ty zerglingové jsou tak silný, že ani... Že když vybudu, vole, věže, tak... budovu, tak na jeden hitče. Jistě. A ty ještě žiješ, nebo?
Uděláš supporta. On zabil by supporta. Dobře. Aha. Já tomu vpravo... Ty vole, ty věži ani nerozstřílej to SCVčku. Já tomu vpravo pomáhám teďka. Tady jsem mu vybudoval obranu u jeho ojkamu. No a tam jdu taky, ty vole, asi. Ne, už nechoď, kámo, to stačí, dobrý. Já zkusím ještě někde pobudovat nějaký ten mít. Je, tak teď začal pálit, vole, ty tvý věže toho prozradili, ty vole, tak teď ti bude vděčnej. Ty jsi mu to posral. Teď ti bude vděčnej. Nikámu nechápu, protože tam má vizi, no jo, tam je ten observer, on to posral, ten observer. Ale hovno, ty jak jsi začal střílet, ty když začal střílet... Ale kámo, ty turety nemají vizi, chápeš to? Ty to nechápeš, ty jsi nikdy nehrál to nic za Kerriganou. Ty, když zautočíš do jednotkou do něho, tak on, jemu se to zobrazí na mapě. Já to vím, ale ty to nechápeš, ty moje turety nemají vizi, takže oni by nestřílili sami od sebe. Ale ten blbej observer, který tady je uprostřed, prostě odhalil ty zerky jo, nahoře, pane to utočili. Chápeš? Oni by jinak neutočili. On tam prostě šel ten blbec, jo. Tam neměl, on tam ten observer neměl mít. Ale jako on má jako dost velký. Nějaký flumen. On má jako dost velký inkam. Ty králo, ten má inkam, jak si on tam měl inkam z nějakých 16 budov a všetky byly na maxe. Na maxe? On má všetky 32. A docela jako, že on je master, ty vole, ale neví kam má jít teď, no. Já taky nevím kam mám jít, abych ti pravdu. Já ho chápu. Proč s tím Infernalem vždycky učit do těch šutrů? Je to, aby nesměl po toj Zengladeovi. Jo, jasně. To je celkem na každé dobré. Jo, je úplně všude tady pěhá. Ale ten Zergling za chvíli stejně zautočil tý budovy. Ne, on byl neviditelný. Já mám toho svýho verzi sráče. Jak to, že mi to zničil? A tady jsem. Ne, tady nejsem. Já už ani nevím, kde jsem. Hele, jak označím toho svýho verzi? To je tady. To moje 2000 by mu ani nepomohly, ty moje 2000. No jo, ty vole. No a teda když šel s tím Cloudem. Teda to bude permanentně skrénovat, sleduj to. Ono se nepojetně nikde. To je konec. Byla těžká hra, no. Ach jo. Ale já už jsem tvořil armádu, já už... Mě bych, ještě 5 minut, ty vole, já bych chtěl armádu na 200. A už bych ji vylepšoval, ale prostě musím potkat Zerglingy, vole, ještě. Na cestě, on je strašně na hovno. Že se do nich... No, člověk musí být opatrný, no. Měl aspoň nějaký shadow nebo stín nebo něco, nějaký nesmysl, nemá prostě. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího dílu. Čau.